Dobrý den, milí diváci. Spoza mikrofonu vás zdraví Josef Rybavý, sportovec, filozof a IT konzultant. A dnešní video bude na téma Linuxový softwarový RAID, čili takzvaný MDADM. Pokud ještě neodebíráte tento kanál, tak klikněte na odebírat a samozřejmě klikněte i na like, protože tím podpoříte tento kanál. A já už mám tady připravený Linuxový stroj, na který jsem přihlášen, takže můžeme jít rovnou na věc. Jedná se o běžný Debian, který je nějak nainstalován a je tam nějaký jeden disk. A nic tam není, je to výchozí stroj pro různé testy. Já jsem tady už přidal nějaké disky, takže se můžeme kouknout, jaké tam jsou vlastně disky a oddíly příkazem cat prod partitions. Tady, jak vidíte, tak tady je disk SDA1, který je nějak rozdělen. Nebo ta disk SD, který je rozdělen. SDA1 oddíl, jako kořenový oddíl, který teda používá tento virtuální stroj. A tady na tom bude nejspíš swap, což si můžeme kouknout. Tady to je teda pomocí UUID označený. Což UUID je dobrý používat. UUID. Čili ten, co končí na C9, je SDA1. Root oddíl. A co končí na 16B, to je SDA2 a tady je použít teda jako swap. Ale to, co nás zajímá, je, že my tu máme tadyhle dva disky úplně stejné velikosti. Nemusí být úplně stejné velikosti, můžou být různé velikosti, ale ideální, aby ta velikost byla plus minus stejná. A právě tady s těma diskama si vyzkoušíme softwarový Linuxový RAID. První, co bude muset udělat, tak si ho nainstalovat. Nebo nainstalovat si podporu tohoto Linuxového RAIDu. Což je teda balíček se stejným názvem. Já teda nejdřív pustím aktualizaci, protože ten systém je starý. Ale pro naše účely to bude bohatě stačit. No. A první otázka je, jestli ty disky rozdělovat, nebo lépe řečeno vytvářet na něm oddíly. Já si myslím, je to vhodná volba na něm vytvářet oddíly, protože pak je jasný, že tam někdo ty oddíly vytvořil. A klidně není špatná volba ten oddíl vytvořit o pár megabajtů menší, protože se vám může stát, že když si vytvoříte nějaký RAID 1 ze dvou disků a pak jeden vyměníte a zjistíte, že ten koupený má třeba o 100 mega míň, tak najednou ho tam nemůžete přiřadit, takže je dobrý ho třeba vytvořit i o trošku menší. Pokud by vás zajímaly podrobnosti o RAIDu, tak koukněte na mý video o RAIDech, který je tady na tom YouTube kanálu, já dám někde tady odkaz a tam uslyšíte podrobnosti, co to je RAID, jaký jsou typy RAIDu a jak se používají. Já tady budu používat pouze, nebo vám ukážu, jak se používá Linuxový softwarový RAID verze 1, čili takzvaný Mirror. Tak a nyní už instaluju balíček MDADM, který nám zajistí podporu toho softwarového RAIDu. Tento softwarový RAID je běžnou součástí Linuxu, takže ho najdete úplně všude a není problém tak ty disky připojit do jakékoliv jiné Linuxové distribuce. Takže naši utilitu máme už nainstalovanou. Tak a důležité je si zkontrolovat, o který disky se jedná. S SDA nic dělat nebudem. Samozřejmě třeba, nebo určitě chceme mít ten RAID na tom systémovém disku, ale my tady máme systém pouze proto, aby jsme tady měli ten Linux a na něm si to vyzkoušeli. Budeme to dělat na tom
druhém disku. Je možnost, že chceme ten disk rozdělit i na nějaký partitiony. Já tam v tuhle případě vytvořím jenom jednu partitionu. Můžeme použít různý nástroje, třeba Partit, případně grafickou stavbu do Partit, můžeme použít F-disk, já většinou používám CF-disk, ten je trošku pokročilejší, ale i ten, asi nejlepší je ten Partit, ten má mnoho možností a je moderní, takže všechny ty novinky, když byly třeba větší diskové bloky a tedy, tak to podporoval velice brzo. Takže rozdělíme disk SD B. Musíme vytvořit teda nějakou tabulku rozdělení. Pokud bychom měli disk, který má víc jak 2 GB a chtěli bychom tam mít víc jak 2 GB partition, tak musíme použít typ GPT. Já použiju DOS, protože to je takový standardní starý. Tak. Tady to odklikáme a musíme taky dát uložit. Jak vidíte, je to v češtině, poněvadž ten systém mám nastavený, že je český a všechen ten Linuxový software je typicky přiložený. Tak. Takže už se nám to uložilo, tady můžeme dát konec. Tak, ten systém nám to automaticky načte, takže tady vidíme ten náš disk a tady tu první partitionu. Je samozřejmě o trochu menší, poněvadž tady je ta tabulka rozdělení disku. To stejný uděláme na disku SDC, protože tam chceme mít úplně stejné oddíly, když používáme ten Linuxový software. Můžeme to udělat takhle tímhle stejným způsobem a vytvoříme se nám to úplně stejně. Nebo tam můžeme zapsat ty čísla, pokud to chceme nějak speciálně nebo úplně stejně, tak dobré je k tomu i ten program Partit. Tam jdou ty údaje skutečně zadávat úplně přesně. Přesně tak, jak potřebujete. Pokud však chcete dělat pouze kopii toho rozdělení, že máte teda stejný disk a nepotřebujete tam to nějak jinak nastavit, ručně nebo speciálně, pouze to chcete skopírovat, tak použijeme program SFDisk, kterým se dají ty disky taky rozdělovat. Použijeme přepínač D. Tady dáme ten disk, který chceme to rozložení skopírovat. Takhle když to vytiskneme, tak to vytiskne tu jeho konfiguraci. A když použijeme pipu, tak to nastavení můžeme poslat na ten zase do toho FFDisku a on to nastaví na ten disk, který tady dáme, čili takhle. Takže tady nám to něco vypsalo. Dopadlo to dobře. Stalo to ty data. Tady to vypsalo, jak to je rozdělený. Takže když to takhle vytiskneme, tak vidíte, že teďka ten disk SDC má taky jednu partitionu, která je teda taky první a má úplně stejnou velikost. A začíná a končí úplně na stejném místě taky. Ač těch partition tam může být víc a můžou začínat a končit různě. Takže to máme takhle připravený. No. No a teďka už můžeme vytvořit ten RAID. Na to právě použijeme ten příkaz mddm. Teďka je otázka, jestli to chceme zapisovat, ty parametry, to, co chceme dělat plným dlouhým názvem nebo krátkým, tady záleží. Můžeme použít přepínač C, anebo dvě pomlčky create. Dáme název toho našeho diskového pole, toho našeho RAIDu, jak se má jmenovat. Relativně to může být libovolný, ale je nějaký zvyk, že to bude MD něco, tady u toho softwarového Linuxového RAIDu. A může to být něco jiného. A plus teda číslo. A já jsem rád, když většinou se začíná nulou, ale já jsem rád, když to odpovídá číslování těch partition, které jsou použitý. Takže dáme MD1. A teďka další parametry. Podstatný je typ RAIDu. My chceme RAID 1, čili přepínač L, to je level.
L1, můžeme samozřejmě použít třeba i RAID 4, RAID 5, tam teda ovšem potřebujeme víc disků. Pokud by vás tyto RAIDy zajímaly víc, tak si nastudujte, o co se jedná, a pak si dostudujte i dokumentaci tady ty utility MDADM a můžete vytvářet klidně RAID 4 nebo RAID 5. No. A tady jsou ještě nějaký další parametry. Ale v zásadě pro to nejjednodušší nám stačí tady pak dát cesty k těm diskům, protože na diskovým partičnám SDB1 a SDC1. No tak tady to asi musí být dlouhý. Tady dáme asi přepínač N, což udává počet zařízení. Jo, ten musíme udat. Máš vlastně, my ten RAID 1 můžeme vytvořit klidně více disků. Tak ten MDADM pak vytváří nějakou strukturu na těch discích, takže trošku je samozřejmě zmenší a množí tam nějaký metadata. To v zásadě nemusí být důležitý, ale pokud z toho disku chcete bootovat, tak je potřeba mít ty metadata na začátku a tím pádem použít metadata verze 0.9, čili ten starý způsob. Pokud to bootovat nechcete, tak můžete použít ten nový způsob metadat a ty metadata jsou uloženy někde na konci. Takže to jenom, kdybyste dělali nějaký rošády a víte, že z toho potřebujete bootovat, tak tady na to pozor. Tak, tady dáme continue a jak vidět, tak tady nám to napsalo, že to vytvořilo metadata ve verzi 1.9. Jinak tady musíme použít parametr a vytvořilo nám tady nějaké zařízení, takže to už teďka bude existovat. Stejně tak ho tady uvidíme mezi těma našima oddílama. A když si dáme tady proc na jedno stav, tak ho uvidíme. A tady nám probíhá synchronizace, mač v tuhle chvíli se vlastně binárně kopíruje ten jeden disk na ten druhý. Se takzvaně synchronizuje. Takže takhle jsme vytvořili náš RAID a ten už pak můžeme používat, nebo vytvořili jsme diskový pole, přesně řečeno. Můžeme dělat třeba makefs x4 dev. Ta synchronizace probíhá na pozadí, takže v tuhle chvíli s ním můžeme pracovat. Bylo MD1. Tak, tady jsme to sformátovali. Vytvoříme si nějaký adresář. A tam ten disk připojíme. Takže ho máme tady, tam samozřejmě nic nebude v tuhle chvíli. Můžeme si tady vypsat, jaký tu máme teda disky a připojený body, takže tady vidíte, tady máme připojených 8 giga, to jsou dva disky v RAIDu. Můžeme ty disky přidávat i za běhu, k tomu slouží například parametr add, můžeme je odebírat, to si ostatně můžeme rovnou ukázat. Takže takhle dám, možná se nečekujeme, se nám to dosynchronizovalo, konečně bychom ho asi ani nemohli odendat. Na ten hlavní. A tady teda na tom hle můžeme províst například, že ten dev se fail null. Že máme fail nutej, tady je vidět, je označený jako fail. A tady je vidět, že pole je degradovaný. Na rozdíl tady od toho výpisu, tady byly oba dva, tady je degradovaný. A ještě ho teda odebereme, poněvadž takhle ho pořád ten systém bude hledat. Například po reboot by ho tam čekal.
Tak, takhle ho odebereme. Že tady v tom výpisu už není vidět. Tady je pořád vidět, že teda je tohle degradovaný. Takže jsme ho odebrali. Čili ideální čas na to ukázat si, že ho tam chceme přidat. Čili disk z počítače odstraníme, dáme tam novej, když máme hotspot, pak to udělat za běhu, nebudeme se asi udělat restart. Přidali jsme tam novej disk, skopírovali jsme jeho rozdělení, jako jsme si to ukázali na začátku. A máme tam vytvořenou tuhle partition, kterou chceme přidat, a tu přidáme jenom tímhle příkazem. Tak a tady nám teda opět bude probíhat synchronizace. Co je podstatný, tak můžeme si tím příkazem modem proskenovat, co tam je, tady s různýma přepínačema. A ideální je tuto konfiguraci poslat pak tady do toho konfiguračního souboru. Což stačí to tady takhle pustit, ten příkaz, a s dvouma šipečkama to přesměrovat na konec toho souboru. A tady ta konfigurace bude a automaticky ten náš systém si to může načíst a bude vědět, že, že tam má existovat. Těch přepínačů je samozřejmě víc, můžeme takhle třeba proskenovat jenom ten náš jeden disk, nebo náš jeden RAID. Ten předchozí příkaz nám proskenoval všechny RAIDy, co tam máme vytvořené. Já osobně tento softwarový RAID preferuji z toho důvodu, že je velice stabilní, funkční, nezávislý na hardwareu a vlastně tom hardwareovým RAID řadiči, takže můžete ty disky vzít do jiného počítače a tam to normálně používat. Můžete vzít, třeba když máte Mirror, tak ten jeden disk můžete vzít a bez problému, aniž byste měli ten řadič, jakýkoliv podobný hardware, tak připojit i v jiným Linuxovým počítači a přečíst si data. Jakmile máte hardwareový řadič, ano, má větší výkon, ale měli byste mít někde nějakou zálohu, v případě, že vám řadič odejde, jinak nejste schopni ty disky zprovoznit. Tak a ještě co by mohlo být pro vás zajímavý, tak umožňuje ten MDADM kontrolovat, jaký tam je stav, jestli ty disky jsou dobře synchronizovaný. To by bylo vidět tady v tom souboru. Kontrolu pustíme takhle, čili ono to v našem případě takhle pustíme kontrolu. V našem případě to porovná ty data, jestli jsou na obou discích stejný. Tadyhle je vidět, že nám probíhá check. Tady v tom souboru je vždycky vidět status. Když by tam byly nějaké chyby, tak to právě bude ne tady v tom souboru vidět, ale tady v tom, kde tam zapsalo ty informace. A můžeme samozřejmě tam třeba pustit i ruční resynchronizaci, když by tam byl nějaký problém. Ten problém se může objevit, typicky když koupíte nějaký moderní disky, které tam budou mít nějaký problémy a ten firmware o tom neinformuje. Pokud vás zajímá stav disku, tak na to je utilita Smart Control, která je v Debianu v balíku Smart Montools. Tu můžu ukázat někdy příště, to když tak napište vy, jestli vás zajímá kontrola stavu disku, napište také do diskuze, jaký je používáte RAIDy. Takže tady se nám to zkontrolovalo, tady nám to napsalo, že nic, a můžeme třeba chtít ten RAID zrušit, protože s tím chceme dělat něco jiného. V tomhle případě tam je ta konfigurace na těch discích a ta konfigurace je uložena i v tom konfiguráku. Takže to můžeme chtít smazat. A zrušit. Takže to provedeme příkazem mdat stop, samozřejmě název RAIDu.
Nám tam něco běží, takže nejdřív samozřejmě musíme odpojit disk a takhle už by to mělo jít stopnout, máme stopnutý, ale pořád tam máme uložený ty informace o tom. Můžeme se teda však kouknout, že když jsme to stopnuli, tak vlastně to neuvidíme. A ještě než to smažeme, tu konfiguraci, tak tady to může být klidně takový stav, kdy jsme vložili nějaký disky do nějakého serveru, máme tam ty data, potřebujeme to přečíst, ale automaticky se nám ten RAID nesestavil. Máš ten Linuxový systém a typicky automaticky to přesestavuje při bootu. Ale pokud nám to nesestavil, tak můžeme o to sestavení požádat ručně. A to takhle příkazem, aby nám je složil. Tady si můžeme dát klidně jiný název toho diskového oddílu. SDC1. Takže nám to něco vypsalo. Takže to potřebuje oba dva. Taky. Takže tady dáme ještě SDB. Tak. Takže to hledá. Tady to identifikovalo C-čko, B-čko. Přidalo a nastartovalo. Takže je to nastartovaný. Tohle to budete potřebovat v případě, že potřebujete ten RAID sestavit a dostat z něj data, když ty disky přinesete do nějakého jiného počítače. Takže opět stopneme. A to, co uděláme, tak teďka tam smažen takzvaný superblok, kde byly ty informace o tom RAIDu, tím pádem už ten systém není schopný dohledat, jak tam ten RAID byl. Takže to takhle smažeme, jedno, druhý. Takže teď, kdybychom to chtěli nastartovat, tak nám to tady napíše, že to ten superblok nenašlo a není to teda schopný sestavit. Můžeme se kouknout, jak to vypadá pak, jak to tam je rozložený, jak tam je rozložený partition. Partition tady je vytvořená, ale chybí tam ten superblok. Tolik teda k tomu, jak pracovat v rychlosti s Linuxovým softwarovým RAIDem. Napište do komentářů, jaký vy máte zkušenosti s tímto softwarovým RAIDem, jaký máte preference. Pokud máte nějaký dotazy, tak je taky můžete psát do komentářů. Pokud potřebujete s něčím pomoct, tak se na mě obraťte, protože správa Linuxových serverů je ta jedna z částí, kterou se zabývám. Typicky řeším komplexní řešení, kde jak vývoj softwaru, tak Linuxový servery. Takže od mikrofonu se s vámi loučí Josef Jebavý. Nezapomeňte dát like a někdy příště naslyšenou. Ahoj!